Poplatek za předčasně splacenou hypotéku se zřejmě zvýší. Většina koaličních stran se podle zjištění České televize předběžně dohodla na tom, že banky budou moct od lidí požadovat až 1% ze zbývající částky úvěru. Teď je administrativní poplatek 1000 korun. Po změně to budou násobky. Ministr financí Zbyněk Stanjura původně navrhoval až 2% poplatek. S tím ale koaliční poslanci nesouhlasili. Ostatní strany koalice se dohodly, nebo jejich názor je takový, že by se měl zavést nový 1% poplatek za předčasné splacení hypotéky. Ty varianty, o které jste mluvil, jasně kompromisní mezi těmi dvěmi mezními, je to věc, která by měla i mou podporu. Vyšší poplatky by lidé hradili u nově uzavřených smluv a také u nových fixací. Podle ministra financí to v důsledku může přispět k drobnému snížení úrokových sazeb pro všechny klienty. Opozice, ale i někteří koaliční zákonodárci mluví o další zátěži pro lidi, kteří uvažují o úvěrech na bydlení. Hypotéka je víc zavazující než manželství, to asi víte, že? Andřej Pariš dostal na dům v Kolíně hypotéku před měsícem a půl. S tříletou fixací získal sazbu 5,9%. Ano, je to vyšší, takže těším se na to, že za rok nebo za dva roky budeme moci refinancovat hypotéku. Hypoteční trh je náročný, protože málo kdo si dneska může dovolit hypotéku za současných podmínek. Zatímco dnes můžou banky účtovat za splacení hypotéky před koncem fixace 1000, nově by to mohlo být podle plánu koaličních stran až 1% ze zbývající částky úvěru. Při 2 milionové předčasné splátce 4 roky před koncem fixace by byl poplatek 20 tisíc. By se měl týkat jenom nových smluv, respektive od okamžiku nové fixace. Byl by důležitý i to, jak daleko je to od konce fixace, to znamená první jeden rok by bylo 0,25, 2 roky 0,5%, až maximálně to 1%. Původní plán ministra financí počítal s tím, že banky by si mohly účtovat až 2%. Vláda už to schválila a poslala do sněmovny. Tam se ale proti postavili Piráti, TOP 09 a Starostové. Myslím si, že to opatření se do dnešní doby moc nehodí. 3 vládní strany požadovaly buď vyřazení návrhu z projednávání, nebo jeho zmírnění. A právě na druhé variantě se teď koaliční kluby dohodly. Když vlastně ty pravidla nedáte, tak ty banky si kryjí rizika tím, že to riziko rozprostřou na všechny, ty, co čerpají hypotéku. My ten návrh považujeme za politickou realitu a tedy kompromis. V opačném případě by pak mohlo dojít k tomu, že by zmizely dlouholeté fixace z trhu. Opozice ale nesouhlasí. Navrhne, aby poslanci vyšší poplatek ze zákona vyřadili. My podpoříme ten můj pozměňovací návrh, který vyřazuje celou tu pasáž. Pojďme se o tom bavit extra. Není kam spěchat. Většina bank jsou nadnárodní korporace, které u nás vydělávají miliardy korun. Budeme hlasovat proti němu, protože si myslím, že lidé už nemají peníze. O novém poplatku za předčasné splacení hypotéky budou poslanci tady ve sněmovně hlasovat v polovině listopadu. Pokud zákon projde, začne platit od 1. ledna roku 2024. Štěpánka Martanová a Petr Vašek, Česká televize. Předčasné ukončení hypotéky bez poplatků je možné na konci fixace a pak také v tíživých životních situacích, třeba po úmrtí partnera. Změna zákona by poplatek odpustila ještě třeba v případě rozvodu. Návrh je součástí balíku zákonů, ve kterém vláda taky plánuje upravit podporu penzijního spoření. Nově by stát přispíval až od 500 korun na spořených měsíčně. Kdo si bude moct pravidelně odkládat třeba 1700, získá 340 korun navíc. Nové parametry by měly platit od poloviny příštího roku.